Ahoj, děti! Na straně 18 budeme pokračovat druhým cvičením. Zadání, děkuji, už je přečtené, počítej. Počítat budete tyhle sloupečky pozor, A-10. Za A dosazujeme v tomhle sloupečku číslo 30, takže ten příklad vypadá 30-10 a to víte, že se to rovná 20. Tak, v druhém sloupečku za B budeme dosazovat 90, za písmeno C dosazujeme 50, za písmeno D 40. Tomu asi rozumíte a kdyby náhodou někomu dělali potíže tyhle ty příklady, výpočty, tak si můžete pomoci písemným očítáním. Tak třeba tady 90, tohle musím smazat, 90 minus 60. Jak na to? Tak, 90 si napíšete. Minus u odčítání znaménko musí být. 60 desítky pod desítky, jednotky pod jednotky. Vezmete si pravítko a místo rovná se, se to takhle potrhává. Začínáte odzadu od jednotek. 0 a kolik chybí do 0? 0. 6 a kolik chybí do 9? 3. Takže 90 minus 60 rovná se 30. Možná, že by mohl být problém s příkladem 100 minus to třeba těch 30. Tak. Jednotky pod jednotky, desítky pod desítky a tohle už jsou stovky. Tak zase místo rovná se podtrhneme. U odčítání tam musí být mínus, u sčítání tam není nic. Tak začínáme od, od zadu. Od jednotek 0 a kolik chybí? Do 0, 0. Tak a teďka 3. A kolik chybí do nuly? Musíme se držet v tom sloupečku. To trošku nejde. Takže si půjčíme tady Jedničku a zeptáme se 3, a kolik chybí do 10. A to víme, že je 7, a pěkně to takhle napíšeme do sloupečku pod desítky. Takže 100 minus, 7, minus 30 rovná se 70. Tak, a teď už se můžete pustit samostatně do výpočtu těchto čtyř sloupečků. Přerušte video, nebojte, ukážeme si výsledky. Tak máme, fajn, děkuji. Řešení, první sloupeček, dosazovali jsme za Ačko 30 a postupně výsledky. 20, 10, 40, 10, 0. Máte? V druhém sloupečku jsme za B dosazovali 90. Takže postupně výsledky. 30, 70, 10, 0. 80. No a ve třetím sloupečku za C dosazována 50 výsledky. 30 20 40 10 a 10. Tak a tady za D dosazováno 40, takže výsledky 0 30 40 60 20. Použili jste písemné očítání? Já si myslím, že asi moc ne, že tyhle ty příklady jsou hodně lehké. Ale pro jistotu zkuste si občas spočítat nějaký příklad na písemné odčítání.